Tak čau Tolde, já vás vítám u nového videa. Dneska je to čtvrtý díl z naší série z Minecraftu. A v této sérii by jsem chcel jít nějakou caveku prozkoumávat, že si potěžit nějaké irony a tak. A to bude vlastně plán na tento díl. To je, já si prepnem pohled, tak. Internet jsem do neutra včil. Já si tady nic nemám, ale čekaj, já se kouknem, kolik mám jídla. Asi mám dost jídla. Já si dám ale ještě vypéct pro jistotu nějaké jídlo. Tak a čím to podpálím. No to je ten problém, takže já jdem asi najít narychlo nějaké uhle. Dobré. O, tady něco je, jo, a tady je aj uhle. Tady si natěžím uhle. Tak. Uhla není nikdy dost. Také pravidlo už snad poznáte všetci. Že keď ťažíte uhle, tak to uhle nikdy nekončí, lebo je ho milión. Tak já si tady něco naťažím. Aspoň už budem vědět, kde je nějaká jaskyně, co by se mohlo prozkoumat. Tady je aj blízko láva. Jen tam dole tuším vidím nějakou tu lávu. Tak to si tady vyťažím nějaké ty uhlíky. No však snad mi to bude stačit. Tady asi úplně nevylezem, no. Nevadí. Tak jdem tady takto. V těch liánách. Tak. Takto. Jeda. Tady je hned stromeček. Dobré. A tam hore mám někde baráček. No dobré, já už jsem pri baráčku teda. Otevřu si. Pořád jdem spát, já si ráno vypečem to maso. Tak já jsem našel nějaké uhlí navíc. Takže já tady něco dám. Tak, dobré. 7 dám ještě sem. Tak a do této pece si dám toto maso. Já si spravím ještě jednu pec. Nech vím rychlo vypekat. Takže aj sem si dám toto maso. Dám si uhle. Tak. A dáme to vypéct. Čekáme, až se to vypeče. Tak. Já si můžem vykraftit čestku. Do které si dám věci. Můžem si tam dát tuto hlinu, to je nepotřebné. Kožu, zemák. Jídlo si dám sem. Já do kejvky si zeberem asi iba jídlo a nějaké dřevo, takže tak to mám pěkně jídlo. Kosti si sem dám.
Toto drevo si môžem zebrať pro istotu. Alebo ja si takto zeberiem stack dreva. No dobre, zeberiem 2 pro istotu. Toto dáme všetko do čestky, aj toto. Ty kvetiny bych chcel niekam vyhádzať, ale nechám ich do čestky v čile a ich potom vyhádžem. Tak schody tam dám, tieto šípy, trapdoor, starý meč, aj kamene si nejaké zeberem. Toto drevo si sem môžu dať. Sleby sem, dvera sem a sekeru si zeberú. Tak, dobre. Ja si ešte vykraftím nový čakaj, styky mám. Nemám styky, nevadí. Tak si nejaké vykraftím. Dobre, a ja sa asi môžem už vrhnúť rovno na výpravu. Čakajte, ja si zeberiem ešte to masko. To sa mi vypeklo pekne. Všetko papaní mám. Ešte to mám stejky. Tak a môžu ísť. Takto. Sem. Tady někde už byla ta kejvka. Mám pocit. Někde tady. Myslím. Takto. Takto. Tamto jsem tam nešel, ale aj tu je kejvka nějaká. Ale ja chcem ísť do hentej, tá bylo lepší. Ja chcem ísť nájsť hentu. Idem nájsť tu, tá bylo lepší o moc. A tady to je, toto je ona. Jo. Toto je ono, tady je aj to světlo. Tady už čujem nějakého moba. Kde je to světlo? Je ta láva. Tak táto teda lepší asi nebude. Tady nic není, takže asi ideme do tej onej. Druhej. Tak. Dobre. Ale aj tady sa dá ísť. A tady je tež slepá, takže nic. Tak. Vystaviam sa hlinu. Tak, dobre, a idem hen tam do tej jaskyne, tam asi něco aj bude. Tady myslím, jo. Tady by aj mohlo něco být. Len si potrebujem vystaviať sem väžu. Hore. Nech vím vykopat uhlí. A mě tady teraz kompletně zavalila voda. Takže
Slúb staviam znova. Uhlí mám. A teraz, jak sa kraftili torčky? Jo, takto. Mám 4 torčky. To by mi mohlo stačiť. Ó. Tam je Spider-Man. Ale žádný nevidím. A tady už je hned creeper. Na toho si musím dávat pozor. Dobre, ten tu vybuchel. To mi je takzvaně jedno. Ja si doplním hunger bar. Tady sa ho dohýlujem. Chcel by sa mi niekde tam glávy, lebo tam podľa mňa budú aj irony. A podľa toho starého mýtu, jak to bylo, že pri láve sa nachádzajú diamanty. Poznáte to, ne? To si pamätám ešte, jak sme hrávali s bratrancem. A on má tiež YouTube kanál, volá sa sk.kaktus, takže aj nemu tam choďte dať odber. A to sme vždycky chodili, ale ja vidím, nesníva, ja vidím diamond. Dobre, takže asi to fakt jako funguje. Ale nevím. Počkaj. Ja tohoto zombíka skúsim zabiť. Ale ja som tu našiel diamant. Našiel som tu diamanty, takže... Dobre. Tady je jedno železo. To si určite vyťažím. Tak. A hen tam sú železa, takže ja si asi spravím aj to, jak sa to volá. Takže ja budem mať aspoň jeden diamond už. Hned 2/4 díly. Kokos ľudé. Ešte dobre som sem išiel. Ja budem mať prvý diamond ľudé, ja som mega rád. Snad nájdem aj ďalší. Kokos ešte... Dobre, 3 diamondy. Bude už 4. díl a hned máme diamondy, to je jako podľa mňa dobré. Jako to jsem neskutečně rád, že máme iba 4 železa a jako prvá kejvka a už hned jsme našli ty diamanty. Takže ľudé, můj prvý diamant na tento světě. Mám to, yes! Jsem neskutečně rád a jdeme pro henty, co jsou hen tam, takže tady se vystavěme. Tak a ľudé, prede mnou jsou právě 2 diamanty, které jdeme vytěžit. A ľudé, ja som ten jeden vyťažil kamenným, ja som debil. Ale našťastí tu mám ďalší 2. Dobre, tak ďalší 3. 4 dokonca. Dobre, měl by som 6 diamantů, mám ich 5.
A však nevadí, aj to je dobré. A teraz len ísť dole. Opatrne a nespadnúť. Tak. Dobre, som úspešne dole. A ľudia, ja si myslím, že prvá kejvka sa celkom podarila, ale neviem, jak sa dostať ven, čiže to budem musieť ešte nejak vymyslet, ale snad nájdem ešte aj ďalší diamanty. Idem sa podívať sem dále ešte. Meď budem mať v ruke pro istotu. A další diamant, ľudia. Yes! Idem vyťažiť další. Další tu už nemáme. Nevadí. Dáme gold a hen tam sú diamanty. Vidím. Zdalo sa mi to, lebo po mne vystrelil oný lukem. Ten, jak sa volá, kostlivec. No nevadí, ja sa idem vystaviať hore. Proto si idem pro ďalšie diamanty, ktoré sú hned tady. Tak. Dobre, ďalší už tu tuším není. Ale je. A je ich tu dosť. Toto už úplne neviem, či byl diamant. To už asi ne, ale... A vidím další diamanty. Ľudia, mne sa snad sníva. Toto je jakože... Za toto jsem jakrát. Že včel jsem našel toľko diamantu. A musím si dávať pozor, lebo hned vedľa tu je láva. Takže ja to tu takto zastaviam, aby mi tam diamanty nespadli. Takto. Dobre, mám ďalších 2 diamanty. Môžeme ísť dole. Tak. Jako ja som spokojný, nevím, kdo by nebyl. Ale rád bych našel další. Já jsem jako dost spokojný s dnešným úlovkem. Tak, já už jsem tady venku z jaskyně. Tak, dobré. OK, a tady to se dostanem včel spát. Takže já se vám ozvem, keď už budem zpátky v mojom baráčku. Dobre ľudia, ja už som doma. Tak, ja si diamanty tady asi nejak pečlivě odložím. Dám si tu, ale... vykraftím si tu novú čestku. Tak. Lebo jedna mi nestačí. Tak, dobré. A tady si budem dávat moje cennosti. Kámo, já mám 11 diamantů a iba 1 iron, chápeš? To je jako podle mě mega dobré. Dám si sem aj tento krump. Tak a sem si nahádžem všetky dreva, kamene a tak. Nepotrebné věci. Tak.
Já bych jsem tímto ukončil dnešné video. Našel jsem 11 diamantů, nějaké 4 úhle, z troch jsem si spravil krumpáč a jedno mi zostalo. A vlastně v tento díli jsem podle mě dostatečně pokročil, takže za to, jak jsem pokročil, to si určitě zaslouží like a odběr se zvonečkem. Takže uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau! Takže já už toto asi balím v tejto kejvke. A jdem o táto preč jako s plnýma kapsama celkom. Jako 11 diamantů, no mohl jsem mít 12, nevadí. Je podle mě jakože dobré. Jako podle mě, že mega dobré, ne že dobré, ale mega dobré.